čau, já vás znám nového videa Bunkr 18 a v dnešním videu si teda konečně uděláme něco vevnitř, protože zvenku máme bunkr úplně hotový, tam můžete vidět i střílny. Tu už právě máme hotové taky, ale jsme vlastně dělali hlavně vnitře, který si teď hned co nejdřív ukážeme. Takže už jsme v bunkru a jako první tady už konečně máme světla. Máme je teda ještě zapojené, to si právě v dnešním videu ukážeme, ale už tady jsou. Vlastně někdo takhle u vchodu a druhé potom tady na druhé straně. Jinak kamera tady trochu máme, normálně s těma topíme, ale budeme je vydělávat kvůli utěsnění vlastně ještě okolo, aby jsme měli žádný vzduch a hlavně kvůli tomu, že tohle kamera bude vlastně barvit na černo. Jinak tady máme navrvené střílny a tady ještě mám vlastně nějaké zásuvky, z toho taky zatím ještě nic není zapojené, ale brzo to už bude. A tady vlastně to máme vypínače právě na ventilaci, která se tady vlastně chystá. A potom ještě bude ventilace samozřejmě v druhé straně a to vlastně půjde jakoby ventilace dovnitř, takže tam bude zároveň i filtr ještě kvůli vzduchu. Ale jinak to teda vlastně všechno, co tady jsem nově udělal, už jsem to tady hezky nabarvil, jak můžete vidět, a jinak se navrhneme konečně na to zapojení té elektriky a už tady snad budeme i svítit. Takže tady můžete vidět, tak vlastně postupně zapojujeme tu elektřinu. Tady vlastně nám vedou kabely právě pro ventilaci, která je tamhle a bude i na druhé straně. A vlastně tady ty levé kabely jsou potom ke světlům, kde se vlastně tamhle rozbočují a potom půjdou doprava a doleva. Máme jedno světlo tamhle a druhé máme samozřejmě tady. Jinak mám novou kameru Nikon D3200, s tou kamerou se ještě teprve učím, ale myslím si, že obraz je určitě lepší, takže svůj názor můžete napsat do komentářů. Jinak vlastně mám i nový mikrofon, takže i kvalita zvuku by měla být o něco lepší, takže názor jak na kvalitu obrazu, tak i zvuku určitě napište do komentářů a my pokračujeme dále tady se zapojováním téhle elektriky a brzo se už na tady tohle světla rozsvítíme. A tady tohle už konečně dáme pryč. Jak můžete vidět, žárovky už jsou vevnitř, jak v tomhle světlu, tak v tom druhém. Takže poslední, co nám tady zbývá, je teda zapojit jakoby přímo tady tyhle kabely, aby vlastně tady tohle celé okolo fungovalo a konečně bude všechno zapojené. Tohle je vlastně vypínač na světla. A tohle je potom na tenhle ventilátor, který vlastně fouká větr dovnitř. A potom tady mám vlastně i druhý ventilátor, který už ale fouká větr vlastně ven. Takže elektriku máme hotovou, světla svítí, obě dvě, i ventilace funguje, jak tahle, tak i tahle druhá. A ještě teda to tady musíme aspoň nějak trochu uklidit, no. Takže na to se tady vrhneme. Takže ventilace i světla už fungují, momentálně mám všechno zaplé,
Jediné, co teda, tak ještě musím vlastně připojit tady tyhle zásuvky, ale to už si necháme nějaké další video, když si to jenom ukážeme, jinak to udělat nebudeme, protože si myslím, že zase tak zajímavé to není. Jinak už je tma, takže se tady topím, protože si trochu venku ochladilo, ale z tohle video to bude ta všechno. Ještě potom v příštím videu si tady vlastně tu podlahu nabarvíme, úplně si ji samozřejmě očistíme a potom si ji vlastně nabarvíme na nějakou trochu tmavší šedou, protože na téhle, to je vlastně jenom čistý beton, to je není nabarvené, to na tom nevím, prostě každá špína, celkově prostě hlavně je tady od té vlastně zdi, jak se barvila, tak je to už takové celkově prostě bílé, tady ty rohy, takže to už nevypadá prostě dobře. A potom si samozřejmě tady ještě uděláme tady ty pořádné schody konečně, protože to je jediné, co vypadá fakt hrozně, protože tady budou jakoby takové nějaké železné, zřejmě asi do černé barvy, takové jako jednoduché schůdky vlastně, takže to si už příštím videu uděláme, ale jinak teda elektriku máme konečně hotovou, samozřejmě, že tady budou možná nějaké vymoženosti, ale to ještě si necháme na pár díl dopředu. Takže už nám ta všechno funguje a to bude z toho vyjádření všechno. Jsem rád, že jste ho sledovali, určitě dejte odběr a like, máme co říct tisíc odběratelů a ohodnoťte ten novou kameru a mikrofon a to je tam bude všechno. Takže díky, že jste ho sledovali a zatím čau. We'll be right back.